Takže zdar ľudí, vítejte v ďalším videu ze série Pečej 1.1. A jak už jsem vám slíbil, tak bych se chtěl kouknout dneska na 9. týr, ale jelikož už přišla informace o pancíři naší polské desítky, tak se na to jdeme kouknout, OK? Že máme tady novou polskou desítku, která na vaně má 200 mm pancíř, jo? Když se na to koukneme, tak na vaně 200 mm efektivně, pro osmičky. Pro některé osmičky to je problém, ale dá se to probít ze předu, když máte takhle vysoký tank. Ale když máte něco vyššího, tak to má nějakých 230, no ale co je vyšší, jako možná tak léve, pokud se nepletu. A teďka tady máme ještě klasika poklop 100 mm, ten poklop je miniaturní, plus tady žádný poklop není. Jak vidíte, tak na druhé straně žádný poklop není, i když ve hře, když se na ten tank podíváte, tak tady vidíte takovejhle miniaturní poklop, tak tohle to prostě není hitbox, kdybyste se ptali, prostě to není hitbox, protože prostě je wargaming, že jo. Tak když se koukneme zpátky, tak na vrchním plátu to má ze předu efektivní pancíř nějakých 350 mm, když máte teda podobně vysoký tank, jako má, jako je ten Polák, když máte nějakou IS-7, tak to je nějakých 340. Plus tady to je 180, ale je to prostě přes 60 stupňů, takže to je prostě autobounce, to automaticky to prostě vyvodlítne do prdele ta střela, to byste museli mít pod nějakým takovýmhle úhlem, aby to prošlo, takých 58 stupňů, pokud se nepletu. Pak to tu má nějaký ten kraj poddělen, to má 260, jo, když jste se ptali, taky prbě každý tank. Pak tady to má takovej podle mě takový prostě kruh, když se na to koukneme, tak tady ty plošky budou zabraňovat v tom, aby se ten tank hrál na sidescrap plus společně s touhletou plochou, takže když budete sidescrapit, tak do tohohle prostoru vás prostě enemy probijou, což je docela dost velký prostor při sidescrapu. Ale pak se koukneme na pancíř věže, jo, abyste to viděli prostě celkově, jo. Tady si dáme kolizní model a máme tady vepředu na mantletu nějakých půl metru, plus minus půl metru až metr, kdybyste se ptali. Ze předu na věže je kolem 300 až 800 mm, plus tady je jeden malej pixelík, jako u levého, jo. Třeba tady když prostě jedete, tak kde to bylo, sakra? Tady máte pixel, kde má tak 280, ale to netrefí nikdo, protože ono to reálně ani na tom tanku není vidět. Tohleto místo pancíře. Pak tady vidíte nějaký chyby v texturách, takže sem by to mělo jít teoreticky probít zepředu. Na tu kopuli řidiče 230 mm to byste měli probět i APčkama, plus tak tu korbu prostě neprobijete, takže když ten tank schovávanou. Stačí mu schovat tohleto, tak vy musíte mířit buď na tuhle kopuli, anebo na tuhle kopuli, jinak ho nepenetrujete, kdybyste se ptali. Ten tank, když schová tu svoji miniaturní vanu, tak nemá weak spot, kdybyste se ptali, jo. Pak tady máme nějaký buglý textury, očividně, ale máme tu 50 mm na střeše, takže ten tank se dá overmečnout, jo. Ale dá se overmečnout pouze s dělama ráže 50 mm, nebo teď jsem řekl hovno, sorry, trojnásobek, takže můžete overmečnout střechu pouze s dělama ráže 151 mm plus. Pravda, žádný tank ve hře nemá 151 mm lauf, ale prostě 150 to neovermečne, musíte mít trojnásobek a víc. Takže musíte mít minimálně 152 mm dělo, jakož má zrovna ten 60 TP, nevím, jak bych tomu říkal, prostě budu říkat desítkový Polák. Tak to, tento overmečné, i Suna to taky overmečné. Ale když se koukneme třeba na německý tanky, jako je třeba Grill 15, nebo E100, případně VK7201K, tak tyhle ty německý desítky, které mají pouze 150 mm lauf a nemají ani 152, ani 155, tak to neovermečnou, to prostě nejde. Kam to budete střílet? Máte šanci se trefovat do tohohle poklopu malýho. Pokud se nepletu, ten poklop tam předtím nebyl původně, v původní verzi test serveru, tak se můžeme nechat překvapit. No, tady když se podíváte, tak
ani ten bok té věže nebude úplně ideálka, protože jak vidíte, tak bok té věže má kol od 370 po nějakých místy 200, místy to má 290, no. Pak tady, pak až tady na boku, no. Když vám bude stát ten tank takhle, tak na korbu, pokud nevidíte korbu, snažte se trefit tohleto místo, ale prostě za mě to stále není úplně optimálně vyřešený. Takže jak už jsem vám slíbil, tak se koukneme na ty devítky, nebo nejdřív se koukneme ještě jednou na tu desítku, prostě, protože desítky jsou to, co vy chcete vidět, že jo, pokud se nepletu. Jak vidíme, tak na publiku se to už trošku změnilo, už to není prostě 10v10 těch polských desítek. Takže to tady můžeme vidět, zrovna tady budou fightit s E100-kou. Tak jsem na to upřímně dost zvědavý, no. Co pak tady E100-ka zmůže proti tanku, který nemá weak spotu. Krom toho jednoho miniaturního poklopu, jako no. Jo, tak ten počítač to rychle loaduje. 12, 11, 10, 9, 8, 7. Jak je to prostě zatmavený, to mi přijde jako docela shit. Nelíbí se mi to, no. Nelíbí se mi ten efekt toho, jak je to před začátkem bitvy zatmavený. Je tohle to jediné místo, kam ten tak můžete zepředu penetrovat, jo? Kdybyste se ptali se 150 koudělem. Protože zepředu na korbě to prostě nemá weak spotu, krom té obroučky pod dělem, která je schovaná za metrovým mantletem, nebo v uvozovkách metrovým mantletem. Nabíjí to něco rychlejc než E100, co tam mám za náboje? No, já to nabiju ostrý, ať vědí, že to myslím vážně. Sklopení dělá u 150 dělá až moc. Někdo mě tady chce do čety. To jakože úplně nechci. Kolik to má na tom goldu? 317. Kdybyste se ptali, tak v tomhle peči by měli fixnout zvuky. Artina mi dala za 300 a zabila mi dva členy posádky, děláš si prdel. Ty jo, nevím, nebudu se moc hejbat, nepotřebuji asi řidiče, snad. Tak, koukneme se na vás tady, jo. Můžete zabít, prosím, Martina. Prosím, prosím. Smutně koukám. Tak tohle to bude opravdu objektivní názor. Já si chci pofajtit se stovkou. Kde je stovka? Neříkejte mi, že je mrtvá. Nebo že kempí na bázi. Mě docela zklamalo. Tohle se si udělat nechtěl, kámo. Jsem v takovém domění, že tohle to jako nebyla úplně ta ideálka. Jítem na vanu, easy, pene. A furt potřebuju toho řidiče, no. Jako, protože Artinka si mě vybrala za svůj cíl, bohužel. Ne, jako já ti tam, Martin, vyjíždět nebudu, fakt že ne. A vím, že na mě čekáš. A spotnu jsem ho za 60 asist. E4 tohle asi dělat nechceš, si myslím. Opět jsem v domnění, víte, jak to vypadá. A co děláš, ty vole? Uhni se mi, prosím. Jde, čus. A Martin, řidič, já s tím jsem udělal, bohužel. Tyhle, to otáčení s tím mrtvým řidičem, doufám, že to bude mít fakt shit jako posádku, no. Víte, jak to myslím, jako že ta posádka bude ze všeho posraná a budou insta všude mrtví. Balance, míříš mimo tank, zabiješ ho. Easy. Jaj. Mě nevidíš na vanu, žena. On mě vidí do pásu. Easy Artina, no, prostě bohužel. Bohužel sklopil dělo.
A kdybyste se ptali, ano, opět mám mrtvýho řidiče, jo? Takže jako simulanten bande, víte, jak to myslím. Jo, už mám 3 kill a 12 damage. A ano, kdybyste se ptali, VGčko řeklo, že opraví zvuky v této hře, tak ty zvuky opět dojebilo takovým způsobem, že jako já nechápu, jak je možný, že na tom stále dělají ty samý lidi. Protože oni říkají, že v tomhletom patchi, že fixnou zvuky a vy slyšíte, že vás prostě Artina cinknula. Vy slyšíte, že vás prostě nepenetrovala, protože to byl zvuk toho, že vás prostě Artina dala bez damage. A na to, že vás Artina dala bez damage, tak jako těch 300 damage, to mi jde, jako nepřijde úplně fajn, no. Slyšet obdržený cinknutí od Ehečka a najednou zjistit, že seš minus 300 HP. Jako, tohle bude opět věc, kterou si podám, no, jako. Opět prostě o tomhle natočím videjko, víte jak. No tak pojď. Já bych chtěl pofajtit tu S-stovku, protože fakt by mě zajímalo, jestli mě penetruje někde. No jako víme, že tam někdo je, no, bohužel. Ty vole lidi, hrozně svědí čumák. Zase něco šňupal, ty vole. Hashtag feťák lájo. Čuč na to. Arcka, bum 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 bum. Svítím kámo, kdyby tě to zajímalo, ty taky. Čum. Kde je ta estovka, mi řekněte. Ona stojí na bázi, jo? Tak jo, no. Ale zatím mám poznatek takovej, že posádka tohoto tanku jsou těžký simulanti, protože jako každou ranou vám něco chcípne. A myslím si, že tohohle jste si asi všichni všimli. Tak jsem střelil teammate, bohužel. Bohužel mi dal do rány. Aha. Proč naše Arta tří po spojencích? Vedle. Grill nezabil Conquerora GC. Tak jo, no. Geronimo! Prina. Geronimo! Bum, bum, bum. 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 Tak to by byla první bitva s tím s tou polskou heavinou, která nemá weak spotů. Osobně mohl jsem to zahrát inteligentně, ale snažím se využít toho testu a zjistit, co a jak v tom probíhá. H9 bonu, nice. Atrix RU serveru mě chce. Sorry, ale ne, kámo. Vybavil jsem si tady devítku, vybavil jsem si ji, co se týče posádky, tak tři perky, to je docela reálný. A zkusíme zahrát devítku, no, pokud nás to pustí. Lidi, že zase tak chlemtám, ale venku je hrozný vedro, ale je zase sucho, prostě, už zase, prostě, ne, proč já? Proč se mi tohle děje? Fuj počasí. Já si počkám. 40 sekund. Je to devítka. Klidně mě dejte do desítek, já to mám na párku. Jo, tak to je takový to, když si řekneš, dneska si natočím video, dáme si tanky, koukněte na to, podívejte se na ten tank. Ten se do bitvy nedostane. Jo, tak jako dáme si minutku a půl a to zkusím zrestartovat. Já můžu jít normálně do Windowsu.
A můžeme se kouknout na model devítkovýho tanku. De pak to máme 50 TP typa jeska. A dám, že to bude mít topovou věž. To je tak odporný tank, ty vole, Ježíš Maria. Má to, má to asi topovou věž, hádám. Vepředu to spíše 230 mm. Má to tady 250 až 400, takže kdybyste se ptali, tak pod tím louhlem to má 230, jo. Na mantletu to má 450, takže neprůstřelný. Co se týče obroučky věže, tak tam má taky 300. A ta věž má kompletně všude 300. Overmatch má opět na 50 mm lauf, takže prostě stále čekáme na bitvu. Overmatch má na 150 plus milimetrovej lauf, takže opět to není úplně ideálka. Co se týče poklopů, tak ty poklopy jsou minimální a mají 200 mm plus minus. Vrchní plát korby 250 mm. Pak tady ty nájezdy ty neproběješ. Weak spot je tady tohleto, to má 220, když seš menší, tak 200, kolem 240. A pak vana má přes 200 pod tímhle úhlem. Jo. Jaký to má side scrap? Má to tady opět tuhletu plochu, která je pod obrovským úhlem, takže tohleto by se mělo dát probít při určitém side scrapu. Pak na boku to má 100 mm. No. Přičemž když nahodíš side scrap, tak to prostě neproběješ. No. Má to kolem 200 efektivně, když ten side scrap je špatný. A pak se to dá probíjet sem. No. Není to úplně balans. Jo, mám bitvu! Tak nás to pustilo nakonec do bitvy a vyzkoušené. Tohle to má trošku jinou zbraň než ta desítka. Tohle to má 130 mm dělo, který můžeme znát od AMX M450, pokud se nepletu nějak, tak se to jmenuje. Ta francouzská desítková hevina. To má podobný dělo, no. Ten tank je fakt odporný, jako beze srandy, pokud je nějaký tank hnusný, tak je to tenhle ten, jako upřímně fakt se mi nelíbí po vzhledový stránce, to je to fakt humus. To je takovej mutant, podle tvaru mě to připomíná prostě ty Italy, nebo nevím, nějaký možná italský tank, mi to připomíná nějaký low tierový, nějakou tu 4-5. A ta věž, to je tak hnusný, ten, prostě vůbec to k sobě nesedne, ta věž, ty vole, s tím podvozkem. Při Alfě 560 to nabíjí 13 sekund. Bohužel byl jsem moc pomalej, protože jsem plně doměřoval, jsem si říkal, jo, potřebuji prostě 100% efektivitu střelby, ono hovno. Jaký to má sklopení dělala, jo? Zdá se mi, že to je horší než u té desítky, ale nejsem si jistý, no. Tak. Ten se tam začne přestřelovat a co budeš dělat ty? Ty budeš tykovat co? Kámo, kam mě probil, mě řekněte, halo. Mě trefil do kopule, jo? OK. Chci taky takový aim. Potřeba bys mě to naučil. Kámo, takových TVček. 3 plus 3 je 6. 6 TVček. Ha, lajová matematika. Jaký frajer. Umí vypočítat 3 plus 3, ty vole. Tady nějaký král mate. To je do prdele, no. Prostě damage přes pás je naprosto easy. Jak vidíte, tak kran mě tady cinká do boku věže prostě, easy. Ta věž je prostě taková neprůstřelná, no. Takový bez weak spot tanku. Na věži teda, krom toho poklopu, který trefil hnedka první dement, který mě potkal. Tady za tou skálou jsou naši enemy, jo. Je můj cíl je tady nevěci tak, abych dostal přes píču od Krankwagna, což jdu právě zrovna udělat, abych o něj dostal přes píču, protože jsem prostě retardovaný kokot a takhle se chcípe, jo, kdyby vás to zajímalo. Kam on je ze mě posranej, ne? Kdyby tě to zajímalo, tak máš... Pohodka, ještě nabím. 580, docela hezký rohlík.
Cože? Kamo, jaký aimbot trefil weak spot prostě. Čus, Konvalina, to je můj, to je největší frajer prostě. Konvalina prostě, to je top, ten mě inspiroval stáhnout si takový modifikace, že tě trefím i do poklopu, kámo. Prostě tě zničím dohoven, nazdar. Ach jo, dám ještě jednu bitu s desítkou, pak zkusím ještě nalogovat jednu s tou devítkou. Snad mě to do něčeho naloguje, protože každý většinou na tom test serveru zkouší ty desítky. A tady máme, počkat, tady to má 80, tady to má taky 80, no, to je divný. Tady mě to naloguje do bitvy hned, no. Type 4 heavy, 3 vypínače na jedné straně. Proč jsou proti nám vypínače? Já chci otestovat armor do prdele, ale už jsou tady jenom dva Poláci na každé straně, no. Já zkusím Vietnamit a uvidíme, no. Já se loaduju do bitvy 5 minut, protože mám low počítač, bohužel. Tadada. Vájo, ty máš low PC, měl by si nad sebou zamyslet, jo jo. 6, 5, 4, 3, 2, 1, Geronimo! Geronimo a budem AFK. To je tak odporný lauf, ty vole. Mně se ten tak vzhledově nelíbí prostě. S tím dělem, to je prostě humus. Tady u tohohle tanku já bych si představoval nějakou 122 se 440 alfou, nebo já nevím, se 600 alfou prostě. Ale to dělo mi nepřijde prostě jako 150, no, po vzhledové stránce. Koukám, že tady náš Polák má taky svůj plán, jak si sem najedem. Prostě, já Polák, já heavy, já nezničitelný. Tak kolik tam je vypínačů, kolik dostaneme heček? Já. Ale zase dostal jsem první ránu od Tartiny a mám zase prvního člena posádky mrtvýho, jako to není úplně fajn. Vedle. Díva, kde tam můžou kempit? Kde se tady kempí? Je tady? Ne, trefil jsem se. Vyjedeme si mid a budu bránit. Jojojoj. Tak si tady zaparkuju. A jdeme se soustředit na ty gamepláje. Bum bum. Co tam předvádí? Behind you, my friendo. Ten reload time je hrozný. Až se prděl, kámo. Nezničitelná střecha. Prostě ji nerozbombíš, ani kdybys chtěl. Laya aim, jo? Čus. Najde se tu nějaký tančík, který mi tady vykoukne, co? No tak, ukažte se. Tak si jdeme fajtit sem, no. Jdeme fajtit tady s těma tankánama z midu. Ten tank je prostě, nevím, no, abych to totálně dojebal, co se týče pohyblivosti, hlavně bych tomu přidal nějaký weak spot na věž, který by se dal reálně probít, protože tohoto reálně probít nejde. Čus? Jak si myslíš, že mu tam znova vyjedu, ne? To je naivka jako. Tak pomáme, máme tu naše polské kolegy, polské bratia, co ty tady děláš, tohle moje pozice.
Aj, nevidím nic. Jak nevidím nic, bohužel. Progetař vyhel, jako když tam nevidím žádný tank. Že jo, pohodka. Mě snad nespotnou, že ne? Mám 100% kamo. Dám si prdel. Takový kamo nemám jako no. Svítím. Prdele. Vedle. Já bych potřeboval, abych už něco viděl, protože to, já už mám 3000, jo, Ježíš Maria, to jsem si ještě pořádně nevystřelil, bohužel. A kde pak máte ty tanky? Tady nejsou, jo. Vystřelím si na blinda, easy. To by byla sranda, kdybych něco zničil. Jej! Vypínač tě sundá, kámo, to bych jako by tebou úplně nedělal. To tam jako nechceš být, no. Jak vidíte, tak ty boky s nima nepůjde sidescrapovat vůbec, jakože no. Do těch pásů a do těchto prostor to prochází úplně na auto-aim. To prostě jako nechceš, no. Bohužel. Je se s tím progetem stáhnout, no. Akorát ten vypínač ti pojede dozad. Fuck. Nám dojdou lajti. Za chvíli. Musíš ho pokrejt, ty vole, máš tady metko. Jsi frér největší, musíš to vyhrát. Pre nic. Ježišmarja, to je retard. Ty seš debil, on mi ho prostě trekne, když mi jede bokem, ne? Hlaje uplakaný, hlaje srabík. Špatný, sorry, jako, ne, ne, každý nemůže být dobrý jako ty. Ty kokot, jako bombu mu to ani napálil. To bez seru. S tebou fightit nechci, já. Máš moc velký dělo. Jaj. Ten se mstí, kámo. Děláš si prdel? Hej, ta hra je fakt rozbitá. Ten aim nefunguje tak, jak já bych chtěl, takže ta hra, takže to znamená, že ta hra je rozbitá. Ne, kam? Dobrý, jo, takže... Když vy... Takže lidi, víte, co to znamená? Že když nevystřelíte a něco vás zapálí, tak znova nabijte. A nebo jsem jenom slepá kunda, která to prostě jako neviděla, no. Bohužel, sorry. Já vám říkal, že jsem prostě vymletej, ne, poslední nebo hrozně bolí palice, jako no, nebo poslední dva, asi poslední 3-4 dny, no. Ty kak, joj. Lidi, tam poslední bitu s tou devítkou a kašleme na to pro teďka. Máte tady jedno videjko z tanku. A opět se vás tam, jaký je rozdíl mezi těmahle videama, mezi herníma videama, mezi názorovými videama u mě na kanále, OK? Schválně, kdo z vás si toho všimne jako první, tak ten dostane zlatý bezvýznamný plus. Já se zatím můžu kouknout na výsledky, než ta bitva skončí, nebo než to tu bitvu najde, protože devítky, nemá to matchmaking pro devítky, bohužel. Bohužel jsem byl top a bohužel jejich tank dal 9 splash damage. Ty vole. Nice, tady máme devítky a máme proti sobě type 5 heavy. To je ta heavy, na kterou chceš fightit, no. Proč nemůžu fightit se sobě rovnýma, ty kokot? Chci nějaký tank, který penetruju. Lidi, kdybyste se ptali, jak ze statistického hlediska by jsme tuhle bitvu měli vyhrát. A už jen z toho důvodu, že my máme E-stovku. 60 nebo polskou desítku a oni mají type 5 heavy a pak mají dvě desítkový metka. A my máme zase desítkovou artinu, no. To je taky docela slabení, bohužel. Tak kolik máme na APCerku? Na APCerku máme 303 pené, jdeme na to, jdeme tam rozflakat type 5 heavy. OK.
Už se nám tady zase... Hej, ale fakt mě mega triggeruje to, jak to je prostě zatmavený, když je odpočet bitvy. Fakt mě to sere, ty vole. Fakt se mi to nelíbí. Takže si dneska natočíme ještě video feedback pro Wargaming, OK? Natočíme si další videjko, aby byl content. Když jste se ptali, tak Goldama neproběhte Type 5 Heavy, jo? Co to je za Heavy, no když s tím Goldem neproběhš Type 5 Heavy, ty vole? Balancovaná. Ha. Jo, já ho probil, jaký frajer. A ty na co koukáš, mě neproběješ. A prochází to docela pohodka, no, ale jsou to goldy, no, bohužel. Jsou to ty zlatka, víte jak. Kámo, ten tam, jak tam jezdí ten retard. Ukáž se, ukáž mi bůček, já tě tam napálím, jo, frajere. No tak. Já viděli jste to, já jsem vystřelil takhle. Pravda, mířil se na piču, on to podjel, ale ta rána šla sem prostě. Cink. No tak ty si myslíš, Leoparde, že mě prostřelíš? Ty jsi? No, prostřelí mě, kámo, kam mě probil? Mě trefil do korby, ne? Nebo kam mě probil tím hítem, halo? Halo, VGčko? Já chci vědět, kam mě ten tank probil. Pod tímhle úhlem jsem, OK. A já jsem myslel, že to má pancíř. He, jaký naivní lája prostě. Ale je to fakt pomalý, no. Aspoň jedna z mála věcí, který ocenuju u tohohle tanku, že je to, fakt je to pomalý. Nebo na heavinu, no. Co tady stříš po mým kámošovi, ty hajzle? Tři sekundy, kámo. Až si prděl. Ten si říká, jo, tak to projedu taky, kámo. Až si prděl. Se nějako probít. Údajně teda, no. Hej, kámo, ten bečet jde dál, ježišmarja. Hello. Hello, my friendo. Tady máš munici. Bum. Nepoškozená, jo, ryb. Hello. Cink hitem, jo, kdybyste se ptali. Cink prostě hitem. Fú. Jedou vás dekepnou, kdy vás to zajímalo, fakt nekecám. No, tada, fakt ten, líbí se mi, že ten tank je fakt pomalý, no. To jako pravda se řeknete, what the fuck, ajo, tyvo, tebe se líbí, že je tank pomalý? Mně to tam dává takový ten prvek balancu, to je takový to yeah, balanční, ty mě co udělal. A ona, ten tank bude OP jak zmrtvola. Ale ten pancíř je úplně nesmyslný na 9. týru, vole. Jako máš vepředu, máš 200 mm na vaně, máš 270, no 250 máš na vrchním plátu. 270 plus. Pak máš jeden weak spot, co má 240 a pak tam máš dva miniaturní poklopy, který nemáš šanci trefit, jako. What the fuck? Jediný, co je balancu tohoto tanku, že to 35 to taky rozjede, ty vole, nevím. No tank by měl jezdit maximálně 30, podle mě. Fakt jako bonus jsou tyhle ty plošky, no, u té věže, že se to tam dá probít, ale pro slabší hráče, nebo prostě pro nějaký začátečníky, to bude peklo hrát proti tyhle tý mrtce, vole. A to nemluvíme ani o desítce, no, to bude peklo i pro mě hrát proti těm skurveným desítkám. Uvidíte, že budu hrát only vypínač, až vyjde peč, jako. Bude, Lajo, proč hraješ furt vypínače, to je trapný, vole, to hraje každý furt vypínače, hraje něco lepšího, vole. Jako, nevím, no, nevím, kam budu penetrovat na ten tank. Normálně, kdyby ten tank měl nějaký v úzovkách legit pancíř, řeknu, jo, vytáhnu jak pancerále z toho, budu střílet hity. Problém je takový, že proti té desítce vám jsou i ty hity k hovnu, vole. Vy máte 420 mm pene a prostě ho neprobijete, vole, pokud netrefíte jako ten skurvený poklop, vole.
A nebo pokud nebudete spolíhat na Overmatch a budete mu střílet na tu miniaturní plochu, kterou má tady nad dělem, vole. Což je, mu stačí lehce zvednout dělo a už to kryje mantletem, takže jako ten tank je za mě naprostá hovadina, vole. Need nerf prostě, zase. Zase tu VGčko prostě přišlo s tankem, který prostě need nerf, jako. Bohužel nevím, no, co s tím, jako. Takže takovej, takže tady máme takový druhý pokus, takový druhý look na patch 1.0, 1.1. Doufám, že jste spokojený s tímto, pokud se mnou souhlasíte v komentářích, napište názor na tohle polskou linii, ať už na 9 nebo na 8, na 10, tak tam napište, co si o tom myslíte. Já osobně si myslím, že k té 10 by buď měli přidat nějaký weak spot, anebo komplexně odebrat minimálně 50 mm na věži. 50 až 100 mm bych odebral na věži, teď ono to tam má v nejslabším bodu nějakých 480 mm, jako kam to chcete probíjet, vole. To je takový to, jak to teďka někdo říkal na streamu, tak dřív si lidi, říkal to Mixer ve videu, sorry, dřív si lidi stěžovali, že na tanky musí nabíjet goldy a v dnešní době si lidi budou stěžovat na to, že i když nabijou ty goldy, tak prostě ani s těma goldama ty tanky nepenetrujou, vole. VTF, ty vole, za chvíli proti sebe budou střílet, za chvíli proti sebe budou jezdit tanky, které mají vepředu metr pancíře, ne, vole. Naprostá hovadina od VGčka, naprostá hovadina. Líbí se mi prostě to s těma osobníma misema, líbí se mi linie Poláků až na tu 9 a 10. Možná se mi líbí celá ta linie Poláků, kromě 9 až 10, protože jsem zrovna jenom 9 a 10 hrál. Myslím si, že kdybych si vyzkoušel tu 8, tak bych teoreticky zjistil to samý, ale ta podle specifikací nevypadala až tak silně, no. Takže já osobně se těším, až to přijde na live server, no. Při nejhorším budeme na streamech hrát Artiny a budeme natáčet video o Artinách a prostě Artiny budou cesta. Takže já vám děkuji tímto za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste se mnou i v tom videu souhlasili a uvidíme se u dalšího videa, případně u streamu, takže se všichni mějte hezky a čus. Majta se krásně a těšte se, dokud neprijdou Polákové.